11. den výpravy na plachetnici Boomerang. Jsme na islandském ostrovu Vestmannaeyjar a během 10 vteřin nachytaných 9 makrel se tady teď už kvíří na pekáči. Předcházela tomu báječná bujabéza, tresek, makrelo tresek a tresko makrel. A v kapitánovi to mizí, takže to vypadá, že Davidovi se to povedlo uvařit. Tomáš tady ještě se snaží zachytit zbytky Wi-Fi, ale už to dlouho nevydrží a dá si taky naši tresko makrelu. Takže dobrou chuť. Dobrou.